Ale vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li Let's Play ze hry Ano, Zaklínač, slyšíte mě, Xardesek vás tu všechny vítám a zdravím a pokračuju ve hře tady Zaklínač, to jsem asi už říkal, to neva. Minule jsme skončili tady na blatech, kouknu se myslím do inventáře, všechny sefirity jsem umístil, ano, a všechny. Teď hledám dva zbývající sefirity. Poslední jeden sefirot má kupec, kterého jsme v minulém, nebo kterého jste v minulém díle viděli a chce za něj 500 orénů. Jak vidíte, mám 150 orénů nebo 149 orénů, přesně. No co, kam se vydáme? Vydáme tak, abychom se něco vydělali, nějaké prašulky. Tady budeme asi zabíjet monstra a nebo bych mohl prodat, no vidím, tady mám útok jednoho topivce. A zapomněl jsem si vzít ten stříbrný meč, to nevadí, tak ho vezmu ocelovým. Jsem zabiják pořádný všech potvoráků, tak to mi nějak. A jenom jeden, tak to nevadí. Hop. Meč patří do pochvy. Tak jo. Dáme, seberu to všechno. Víno tady mám, všechno tady mám. Jo, v minulém díle jsem vlastně hledal i salamandří odznáčky, vidíte. A ty jsem nějak nemohl najít, nebo nenašel jsem vrahy ze salamandry, abych jim ty odznaky mohl vzít. Což no, co se dá dělat. A asi nějak kouknu na mapu, asi mám celou. Tady bydlí ten dědek, já jsem byl vlastně úplně všude. A ty sefiroty mi opravdu hodně vadějí a pijou krev, protože vůbec nevím, kde mám najít toho, ten poslední sefirot, ale vezmu to hezky po pořádku a vydělám si těch 500 orénů a to bych mohl, hele, co tady je? Tohle nemám vůbec rád. Tady máme Igni znamení, Igni, tedy oheň. Docela silný, ale ne, to není ten. To silná. Echiopes, ten roste na místě, kde někdo byl zavražděn, nebo se stala hrůzná věc. Topivec, no já nevím, co, kde se na ty peníze vůbec, to. Což, budem něco dělat ti, jo, tady je další obelisk. Kouknu se, tady je jeden obelisk. A, ne, čeká, tady je. Mágova věž, obelisk, pohřebiště golemů. Vlastně jeden obelisk, druhý, třetí, tři obelisky jenom, wow. Ještě tři obelisky, no to znamená, že já vím, kde se nachází jeden, ale kde se nachází další dva, to já nevím. Ale po topivci nebo po verbeži, hej. On se tady vlastně ten akce z toho rychle nedá. Já se podívám do města a mám nějaký nápad, prodám všechny ty ingredience Karlsteinovi. Abych nemusel platit za převoz, tak se kouknu místo moci. Tedy ano, můžeme se teleportovat do Karlsteinovy laboratoře. Už jsem to jednou nebo dvakrát tady udělal při let's playích svých. A to teď určitě použiju, protože to bude nejrychlejší cestování, než abych se plahočil přes tyto odporné bažiny a musel platit 5 orénů převozníkovi, aby mi převez. Teď, když už mám hluboko, velice hluboko na kapsi, jak víte, tak dlouho jsem šetřil vlastně na nové brnění, které, jak vidíte, už ho má na sobě, tak za to jsem moc rád. Už lépe se bojuje, lépe odolávám proti kousancům, trápancům a různým hnusným útokům všech haveti a tady je to dobré. Tak jo, provéz teleport se do Karlsteinovy laboratoře, tak se teleportuju. Hra se načítá. Pro bych potřeboval vidět, kde nějaký ten sefirot, ještě jeden. Možná bude ve městě, někdo by ho mohl mít u sebe, no což, no, můžu se zeptat lidí. Překupníka bych mohl, se kterého. To je skříň, já vlastně vezmu všechny věci tady a všechno vlastně prodám, protože potřebuji opravdu peníze, jako prase drbání, truhla, co může být tuhle, a vodka. Všechno beru. Další truhla. Tady je základy alchymie, tak ty jsou mi ukradené. Ty už základy alchymie už dávno a dávno máme. Ale Karlstein nám tady spinka. Stávej. Tady máš, ukaž mi zboží, to všechno prodám.
ale jak vidím, tak on na všech... Wow, za 20. Ono to bude, všechno to prodáme a... Dva orény, to moc není. Jeden orén. Jeden. No, prodávám mu vlastní věci, které měl v pobytě, no tak proč ne, no tak. Až tak hluboko jsem klesl. Má 213 orénů, mohl bych si vlastně zahrát s někým kosky, vidíte. Tady Kalstín, tak já jdu na východ. Asi si jdu zahrát kostky, abych si viděl nějaké prašule, tedy orény. Tvrdou měnu. Tak to načítáme. Už mi trošku už začíná lézt krkem, nebo z... No, upřímně už to mám klášterní čtvrti plné zuby. Ona není špatná, ale těším se na... Trpaslík, já si jdu zeptat. Wow. Brinkářka, si taky něco můžu prodat. Co potřebuji? Tady potřebuji prodávat. Ano, to je za korunu. Jsem jí to prodal za jeden oren, ale na to... A nákupní cena 15 orénů, no to si děláš ze mě legraci. Nákupní 20 za kus kuřete, no tak to divíte kam a jde s těma cenama. Slečna sličná. Aspoň, že už tady neprší, když ta obloha vypadá taky pěkně. Zataženo je tady, tady do Talar, do Talarova domu. Si jdu s ním zahrát asi pravděpodobně kosky. Talar, ten má vždycky dobrou, slušnou a vytříbrnou mluvu. Jo, hej, Talar. No tak... Už jsem zjistil, jak je to se Salamandrou. Fakt, no, zjistil jsi to? No, povídám. Tak si to shrneme. Určitě. Jsem kurva zvědavej. Já taky není kurva. Na co? Na té historii není nic zajímavého. Na té historii. O co ti jde? Ty nejsi žádný zločinecký genius, Talare, ačkoliv bys určitě rád byl. Tak, tak. Kdo teda jsem? Stemerský špech? Čest, pobožný kněžky? Ztracená čest. Malý mizera, který skupuje dluhy, aby si tak upevnil moc, aby měl pocit, že je důležitý. Mizero. Na hubu jsi silný, ale jak o něco jde, schováš se strážníkům za zadkem. Nemáš koule na pořádnou akci. Zavři hubu. Nedělej, že máš nějaké zásady. Nedělej, že máš nějaké zásady. Dostali se k tobě věci jiného zaklínače. Někoho, kdo neustále nasazuje krk za takové hustý. Jako si ty. A co uděláš? Geralt se pěkně rozohnil. Ani tě nezajímá, co se mu stalo. Prostě ne. Další zboží na prodej si malý, nedůležitý překupníček. Další. A to je konec vyšetřování? Cítím se zklamaný. Nemá smysl, abych na tebe plýtval časem. Mocný pan Geralt promluvil. Mocný Geralt. Vzal morálku, hraje si na moudrýho. V prdeli mám tvoji morálku prdeli a moudrost hned vedle. Ale nebudu si to brát osobně. Klientům kurva mať třeba občas vyhovět. Víš, něco ti řeknu. Jednou co? Jsem toho Hazara asi nasral. Hazara ten Hajzo má hrozně rád starožitnosti a podobné zasranosti a podivnosti. Mm-hmm. Měl jsem kdysi celou zásilku takových krámů a ukázalo se, že kurva byly jeho. Akorát, že jsem tehdy potřeboval pomoc od stráže a dal jsem echo Vincentovi. Všechno zabavili. A od té doby potřebuju ochranu víc a víc. Zajímavé. A. Talar, dokončen, no. No tak... Tady dáme si pokr. Wow, dáme 100, tak uvidí, jestli o to neprohraju, tak mi držte palce. Házíme, pokrové kosky dopadly, jo, 1-2, nejsilnější 2-6, lepší než drátem dvoka. Dávám 22 navíc. Wow, on má 1-2. My jsme bratři, ať padne 6-1 a Geralde, máš to v pazurech? Jo, 6. Mám trojici pěknou. Co ne, co protivník? Nic, papa. Vyhrál jsem, wow, v banku je slušnej. 264 urénů, 5-5, 1-2, o, to vypadá úplně špatně. A má trojici! Tak to je špatné. On bude sázet víc, ne? 1-2. Ať tam padne 2 pitky. Nic. Tak jsem prohrál, taky to 1-1.
Ne, hází, ono to mu jedno, protože on má vlastně šestku. Vyhrál. Tady mi držte všichni palce, no to je jedno, tak to vidíte později, už tahle hra bude skončena, to je jedno. Mám, nemám nic, jo, mám jednu trojici trojek, jednu dvojici trojek. Soupeř má... Jeden, dva, tři, musíme... Počkat, tak. Počkat. Ne. Já jsem to... Mám jednu tak jeden, dva, tři. Ať jedna čtyřka, ať ta padne jedna čtyřka, jdu, a ne! Prohrál jsem úplně všechno! Ty vole. Tak mi, tak jsem v řiti, já už nemám ani korunu. Tak, to je super. To je moc pěkné. Tak já jdu do hajzlu, až tak, hrubě jsem klesl. Tak jsem bez koruny, tak to je pěkné, no tak to jedině můžu, nic nemůžu. To jedině můžu vlastně ke chlupatému medvědovi někomu rozbít hubu za prachy, no, jinak než... Když se tam vydám ohničokle, než tě podříznu. Dobrého jídla je pořád jiný. Tak jdu za Vincentem a zeptám se o nějaké artefakty, jestli náhodou možná Vincent má nějaký ten Sephiroth, mohlo mezi prsty mu něco uvíznout, člověk nikdy neví. Co je? Chci si promluvit o salamandře. Dobře. Někdo jim řekl o... Co? Sedím se. Pustil se. Rozumím. Aha. Ježkoj oči. To nechci. Mám tu. Máte tu. Bandity. Tak nic, tak tady Vincent Mess, nice, nemá žádné věci, které by mu uvízly asi mezi prsty, tak já jdu dolů. Do šatlavy, jdu se za... se zeptat. Umříš? Že no? A jestli už ten, jak už tady nic nebude, to je všechno snad vybrána. Ne. Tak proč ne, tak to se taky hodí prodat. Ej! Šimko, to je na fisteku. Aha, já fistek tady u sebe nemám, hoku, tak nic, tak nechci pálenku. Tak se, tak já jdu. Jižko větší, já jsem skočil a blbec do toho, do katakomb. No, do stoky, no fuj, to zase budu páchnout, takže od hlavy k patě. To je ale úplně špatný, já jsem už nemám žádný prachy, jak jsem všechno pořád v těch kostkách, to je tak, to je vztek, utopenec. Hej! Jsou druzí utopenci, tady jsou, tak, chceš mi dát pusinku, jo? Tak konečně už můžu dát ten. Je rychlej styl. Ostatky. No to se mi dneska ten let's play daří. Čím dál lépe. Čím dál lépe. Mříže. Kam to vedou ty mříže? Jo. Vchod. Dokryty. Východ. No. Do klášterní čtvrti. Tady máme zelená plíseň. OK. Místo moci. Tady bych se mohl vlastně odsud teleportovat ke Kalastínovi. Na co hele utopenec? Ahoj. Já jsem vás tady všechny potkal, pánové. A paní, to paní Topivcová. A je pokoj. A ostatky. Řeknete po jednom orénu a což, to nevadí. Když to prodám, když budu mít 10, tak mám 10 orénu, to je úplně skvělé. Tady ostatky další. Ostatky, jo, ostatky, že jsem tady zapomněl, to je mozek, tady jsou asi, to jsou lidské ostatky, ne, nejsou, to jsou ostatky, ne, vůbec, že bych je, asi je to možný, východ do klášterní čtvrti, tak už jsem odešel, no zatraceně, to se mi to povedlo, já potřebuji ten Sephiroth, vůbec nevím, odkud ho mám vzít. 500 to nebude tak těžké, ale budu, když... Vůbec nevím, no. Necháme se překvapit, kam je ta... Osud zavlede. Tuhle hru nehraju, já to nehraju, příteli. Tak si jdem vydělat nějaké prachy. Proč ho pán ví a řekni to brátovi.
šlapka chudá, Carmen šlapka chudá, bandita trpaslík, trpa, trpa, trpaslíček. Tak jdem si jdu si pro věci, od toho místního krčmáře, pro všechny, nebo pro většinu věcí, abych ho mohl prodat u Kalstína. Prodělám na tom zadnici a což, to nevadí, můžu ty suroviny vždycky si obstarat. Ty krásno, to bude taky hustý jako. Takhle oka, petardy všechny. Ty krásno, to je na půl dne. A 26 orénů, no proč ne, tady už vidím nějaké peníze. Ale 50 orénů za mozek, to je dobré. Wow. 41, hustý. Lidové žlázy, to se všechno pěkně prodá. Bílý ocet. Doufám, že bude chtít Kalstín úplně všechno ode mě prodat. Nebo koupit. Ne, prodat, to je blbost. A když ty kytky nebude chtít koupit, tak koupí ta bylinkářka. Co to je? Vlaštovičník, no to si ještě nazbírám tuny. Raní oko, to jich taky bude dost. Ovoce berky jich taky bude dost. O, to stačí zatím. To je hráč. Máma se pelešila s trpajzlem, co? Silný běc, pojď sem, dostaneš přes zubu. Víte. O, 20 orénů, dostanu pa 40. To je dobré. Trošku se tady zaboxujem. Jen do mě, stačinko. Tu máš jednu od cesty. A tady máš ještě jednu. Hej, tady máš ještě jednu. A tady máš ještě jednu od cesty, ne? Tady. Tady máš, haha. Tu máš animačka. Bum do břicha. Bum. A do ksichtu. A těma ostnovi, to musí pěkně bojet. O, a je po tobě, hurá, vyhrál jsem. Ale Geralt, nedělej ty pózy, potřem rychlost. Potřem prašulky. To vůbec. Nechceš ještě bojovat? Nech mě na pokoji. Silný boxer. Boxer. Komu bych tady tak mohl dát potlam? Co se mi to stalo? Už nezvednu ani korbel k hubě. Ani korbel k hubě. Věc. Chceš na... Jasně, dáme. Dáme aspoň 20. Dáme o 20. Na kopu vidí. Nakupiš mi co, prdel, to pochybuji, o tom silně pochybuji. No pojď, frajere, no pojď. Tady máš jednu za mámu. Tady máš od tatínka, od babičky, od dědečka, od manželky. Od manželky, ještě jednu od manželky a zbytek je od tchýni. Tu máš, tchýně ti to posílá, tady. Znovu tchýně ti to posílá a další. Tu máš. Pas. Juhu, vyhrál jsem, skvěle. Moc skvěle. To bylo velice lehké, tyhle primitivové. To je 80 orénů, silný boxer. Bojec, kolik dáš? Chceš na... Jasně, chci nakládečku, 20 orénů. Na kopu vidí. Nakupiš mi prdel, no to už bude dalších 20 orénů navíc. Bojuješ jak ženská. Tady máš. Tady. Tu máš, haha. To je velice primitivní hra. Tady minihra, tu máš. No jo, orény se těžce vydělávají v tomto světě. Tu máš. Jen do mě, stačinko. A poslední. Tu máš, a tu máš. A válí a žere vlastní prach a vlastní krev. Sedí vlastní zuby. Tak jo, jsme vydělali, jestli to je dostatečné nějaké orény, tak za Kalstínem všechno prodat, honem. Vyhrál, zpřivandrovalče. Tady máš peníze a zmiz. Tak jo, východ.
Doufám, že to bude dostatečné množství orénu na to, abych už koupil ten Sephiroth, nebo... Nebo abych zase si mohl zahrát ty kosky. Poker koskový. O, společnost, to jsou taky dobrý. Já za nic nemůžu, tohle udělat za mě společnost. To půjdu někdy u soudu, jestli se dostanu k soudu a řeknu, za to nic nemůžu, to za mě udělá společnost. Pak bych mu koukal s tím na večte, počkat do půlnoci a zkusit, jestli přijdou vrahy salamandra. Vrazi salamandry, abych jim zakroutil krčkem a měl ty tři odznáčky. Já nevím, proč tu hněješ, tak to odejde, jestli se zdínu nelíbí. Ha, jsou otázky. A kde je Kalsin? Jo, tam je dole zase, tady. Tady ve své laboratoři, určitě, tady. Wow. Tak 18 orénů. Tak tady máme 29 orénů, no, pořád lepší, než teda ten dvoka. Wow! 390 orénů! Kyselina, dobře, já jsem říkal, že tam se skrývají někde poklady. Už máme 500 orénů, zase. Tady. To je dobré, ekoplazma zapadá, to je dobrý. Váčky, jedové. 15, 25, 20 za 20, wow, 160, už mám 1000 orénů, wow. To je dobré. A naštěstí na blatech se to vlastně většinou všechno zdá znovu v pohodě. Zase obludy pozabíjet ve velkém a nabrat si to znovu. Tak mám 1000 orénů, za to jsem moc rád, východ. U té bylinkářky si ještě vlastně prodám zbytek bylinek a jdu si pro další Sephiroth. Tedy tři Sephiroty nám budou ještě chybět, ty krásy, to je taková úprava. Co potřebuješ? Ano. Počkat ještě jedno. A, 5 orénů, wow. Hej, počkat, to chci prodat za 10 orénů. A kolik za 5 orénů? 1 orén. No. Jo, tak jsem si docela... Musím nahrabat dostatek, docela dobré. Množství peněz. A proč to po mně nechce, nemá zájem? Tak jo, aha, o takové množství nikdo nemá zájem, dobrá, to nevadí. Tak počkám, teď tady ode mě nikdo nechce koupit, skvělé. A kolik mám? 1370 orénů, tak to nevadí, že jsem prohrál ty pokrové koska těch 200 orénů, 200 padé, nebo já to nevám, tak jdu okamžitě. No jo, já jsem vlastně chtěl u Kalstina si přespat, vidíte? Trpa, slík. A počkat do půlnoci a zkusit tady hledat salamandru, tak dvakrát, třikrát tady u něj přespím, nebo u Vivaldiho, to je jedno. Asi Vivaldi, nemusím vlastně do sklepa za ním běhat sem tam. A Zoltán? S Bohem, nemáš nic. A co? S Bohem, co mi předvádí tady meditace. A do půlnoci, meditovat do půlnoci. Doufám, že už konečně salamandra vyleze ze svého úkrytu, aby jich mohl nakopat její prdel. Tak jo. Tak na tom přemýšlím, tak ten boxerský zápas byl pomalu zbytečné, no což to nevadí, aspoň byla zábava. A salamandra! Tak mi ovlku a ahoj vrahu. A nevíš, jak se na tebe se těšil. Jak krvácí, no, první mrtvej. Počkat, pojď sem, ostatky, ano. První odznáček, pes. Ty pořád pleteš pod nohy, psisko hnusný, Steklinu to roznáší, choroboty roznáší. A ještě bůh ví co. A bych mohl vzít ten temerský meč, a to je jedno. A nebudu si dávat do inventáře, ten stonek to za tolik nestojí. Dobrá, tak tady jenom jeden vrah. To si děláte ze mě... to znamená, že jenom jeden vrah byl, ale kde jsou ostatní? No to si děláš ze mě, legraci. Tak já to zkusím. Prolítnu to rychle město celé. Tady určitě nebudou žádní.
vrazy a Salamandra už vůbec ne, to jsou knechti řádu. Tam by se taky ty nevydali. Sudy, tam je sudu. Hele, dva urény. Vývisní štít. Tady bude ta, ten upír, ten podupír, jestli se nepletu. Ne? Tak ne. Tak už tady není, tak už bohužel. Neznámá bylina. Reklama do vězení, vývisní štít. Tak já jdu na zpátek se vyspat do, tak do večera, abych tu salamandru chytil celou. Všechny tři, ne jednoho. Severní brána, dveře do šaníje domů, reklama. Trpaslík. Ostatky, no což. Kde je tady? Tady. Aspoň, že mám jeden voznášek, ještě dva, no což. Blížím si mě ke svému, chudák tady spí. Na zemi. Tady budeme pinky spink, dáme meditaci. Do. O, tak an... Tak uvidíme, jestli narazíme na salamandru. Klášterní čtvrtý špína, bordel děvky. Tak to vypadá, že... Fleder, skvěle, místo toho... Hej, já chci stříbrnej! Místo bysm narazil... Musím na něj silnej, na Fledera. On toho trpasíka úplně roztrhal. Roztrhal Fleder úplně jak nic, kdyby to byla hadrová panenka. Hustý. A teď je popravím za smrt nevinného. Tak nic, to se nepovedlo, no což. Fleder bude mít zuby a šťáva. Správně. Chudák trpaslík. Ostatky jenom dýka u sebe měl. Taková díra tady. Do psí mateře, to je pěkné. Já chci salamandru, to chci od toho života tolik. Vypadá to, že jo. Tak ještě poslední možnost, budu spát do, ne do půlnoci, nebo musím do půlnoci znovu spát. Nic, aby byl ten frér o půlnoci, no tak dobře. Uí. 24 hodin zkusím. To znovu. Já chci salamandru, salamandru. Já vůbec nevím, kde ty frajery vůbec... Jak jsem ještě blbec prodal úplně všechny ty salamandří odznáčky, tak to je problém tady získat. Tak nic. Tak musím do rána čekat, abych koupil si Sephiroth jeden. A budu asi muset pomoct těm trpaslíkům nebo řádu. A co? Bohem. S bohem, příteli. Tak do. 13 hodin, teď jsem si hodně odpočinul. Bylo pěkně flákací 3 nebo 4 dny už tou meditací. Jo, ale tak asi si koupím ten Sephiroth a s vámi se rozloučím tady. To bude tak půl hodina. Plus minus určitě už. No, já myslím, že už jo. Ahoj, půl elfko. Jestli tu chceš zůstat, dávej si pozor. Jo. Je tu spousta fanatiků, kteří pomocí... Fanatiků, no jo. Fanatici jsou na všech barikádách strany, holka. To asi člověk z toho nevybere. Och jo. Tatada papada. Brána na nábřeží. Zanet, jeden jak se opírá tu halapartnu a krápe, no. To kdybych to viděl jeho kapitán, tak mu nakope svoji ocelovou špičku bot. Víte kam? Kam by ho nakopal? A Leewarden, pěkně vidíte obě dva u svého stolečku. Dopřává si kvalitného vínečka, kuřátka, husičky. Někteří lidé tady umírají hlady, ale Leewarden je vypasen a šťastný.
No jo. On si to dokáže zařídit. Hej. Ano. Mám vzdávám se ho se smutkem. Tak si ho vzdávám se smutkem. Pokud bych odmítnul takovou transakci, ztratil bych svou pověst bezohledného chamtivce. Nemáš tušení, jak důležitá je v mé profesi odpovídající pověst. Sefirot je tvůj. Tak jo. Tak mám Sefirot a 500, víte kde, tak doufám, že se vám to můj tento koment... Hele, Krysy, Krysičky, komentovaný Let's Play líbil, nebo komentované video, to je úplně jedno, jestli jo, tak mi dejte palec nahoru, napište mi svůj názor a nikdy naviděl a slyšenou vás, to se ještě také dnes uložím před vámi. A to je asi zatím vše, tak nikdy naviděnou, ahoj Xardes.